Region pro sebe. Vlastně před těmi 30 lety se tady začínala rozvíjet průmyslová výroba v jiném politicko-ekonomickém pozadí, dá se takhle říct. A bylo nutno i nějakým způsobem i se naučit globálně ovlivňovat. V té době iniciátorem tohoto sdružení, tenkrát to byla Severomoravská hospodářská unie, byl Jaroslav Feix. To byl takový nadšenec. To byl jednoznačně správný krok, protože ten rok 1990, který následoval po té listopadové revoluci, byl plný nejasností. Vlastně ty exekutivní krajské orgány ještě nebyly úplně konstituované, takže my jsme byli takoví pomocníci toho tvorby, koncepce toho kraje, protože přece jenom ty centrální orgány tady až tak úplně nedohlídly. Myslím si, že se udělalo velký kus práce, že jsme bojovali, byli jsme organizovaní na rozdíl od jiných krajů. Severomoravská hospodářská unie s 19 podniky a institucemi v roce 1990, Sdružení pro obnovu a rozvoj Severní Moravy a Slezska už s 72 členy v roce 1994 a následně Sdružení pro rozvoj Moravskoslezského kraje. Tak šel čas s touto v našem regionu už neodmyslitelnou organizací, která v roce 2020 slaví 30 let. To, že sdružení funguje 30 let, prokázalo správnost jeho založení. Ty myšlenky a ty ideje na počátku určitě byly trošku jiné, než jsou dneska, ale díky Bohu za to, že se to podařilo. Zcela určitě to napomohlo při řešení mnohých i kritických situací tady u nás. Je zcela nepochybné, že sdružení pro rozvoj Moravskoslezského kraje v průběhu těch 30 let sehrálo svoji významnou roli při rozvoji tohoto kraje. Sdružení prosazuje oprávněné zájmy regionu, které jsou v souladu s celokrajskou rozvojovou strategií. Je součinné při přípravě a realizaci této strategie v podmínkách Evropské unie. Zásadní je také dohoda o spolupráci, memorandum s Moravskoslezským krajem, Krajskou hospodářskou komorou a Svazem průmyslu a dopravy České republiky. Celý princip práce sdružení od samého počátku až do dnešní doby je založen na partnerství. To partnerství dokáže vyřešit problémy velmi efektivně, dokáže vytvořit průchod některých nepříjemných věcí přes občanskou sféru, přes tu sféru zelených organizací a podobně. Takže v tom partnerství vidím velký kus práce. Tato synergie je velice důležitá, protože všem těmto subjektům musí jít o rozvoj regionu a o to, aby se všichni zasadili o jednotnou strategii v rozvoji kraje. Sdružení předběhlo vznik krajů 10 let a je to strašně dobře, moc jejich práce vážím za to, protože oni vlastně suplovali to, co dneska dělá tady ten barák s těma několika tisíci lidmi, tak to dělali oni v pár lidech. A ještě lepší možná je to, že to bylo jaké dobrovolné sdružení těch institucí, které opravdu se snažili s tím územím toho dnešního kraje pohnout a pevně věřím, že ta spolupráce bude pokračovat dalších 30 let. Právě v tomhle čtyřlístku nacházíme tu platformu, kde můžeme o věcech diskutovat. A tak zejména v té době, kdy ještě kraje neexistovaly, tak vlastně sdružení byl pro rozvoj Moravskoslezského kraje byl takovým koordinátorem těchto aktivit a bylo to velká přidaná hodnota, takže vytvořili zázemí pro tuhle diskuzi. Tady tato vzájemná kooperace a vázev jednotlivých těchto organizací existuje do dneška, ty organizace a postupně do dneška existuje určitý spor mezi tím, jak se mají chovat. Ale svým způsobem je to dobře, protože vždycky nalezají něco nového, moderního a na čem se nějak domluví. Jo. Hrůza by byla, kdyby to bylo konstantní, stabilní a nehýbalo se to. A já mám tu příležitost to konfrontovat například s Ústeckým krajem nebo s Karlovarským krajem. A teď jako senátor i s ostatními kraji, tak vidím, jaké tam mají problémy a oni nám v mnoha případech závidí
to, že jsme se už před léty semkli a takové ty komunikační žabomyší války jsme vyřešili velmi dávno. Sdružení bylo od svého počátku u naprosté většiny zásadních událostí na severní Moravě a ve Slezsku. První problém, který v kraji byl a který se začal řešit, byla dopravní infrastruktura. Ta byla velmi zanedbaná, nebyl tu v té době ani kilometr dálnic, takže podařilo se vymyslet a prosadit Slezský kříž, dálniční síť, která dneska už prakticky je hotová, byť některé úseky nejsou kvalitní, ale to se odstraní. Je tady otázka železničního koridoru, který tady neměl původně vést, vede přes Ostravu směrem na Slovensko. Taky se podařilo přes Moravu udělat 6. multimodální koridor jako větev B, to je spojení mezi Baltickým mořem a jihem Evropy, kde původně to mělo vést jenom přes Slovensko, vede to dneska i přes Moravu a těch věcí je celá řada. Aktivitu sdružení dokládá i pořádání desítek významných a dnes už tradičních akcí. Jde o semináře, fóra, konference nebo kongresy. Například Transport, kongres starostů a primátorů nebo Investment and Business Forum probíhají už od 90. let. Se podařilo přilákat i zahraniční firmy a prostě podařilo se představit Ostravu trošku v jiném světle a nejenom Ostravu, ale samozřejmě celý kraj i v jiném světle a to určitě pomohlo třeba příchodu dalších investorů a tak dále. Byla řada skeptiků, kteří tady na Ostravsku viděli jenom prostě ten pád někam z toho srdce, ocelového srdce Československa, pád někam úplně na dno a to se naštěstí nestalo. Sdružení nezapomíná ani na dialog s mladými lidmi, budoucností regionu, třeba v projektech Quo Vadis, Moravskoslezský kraj očima mladých, nebo v soutěži School Friendly. Členové sdružení se také pravidelně setkávají s osobnostmi a představiteli našeho regionu, třeba na vánočním společenském galavečeru Region pro sebe. Přiznám se, že jsme měli letos připravenou trošku jinou formu Regionu pro sebe. Chtěli jsme, aby na slavnostním společenském gala večeru jsme ocenili ty, kteří se zasloužili o rozvoj tohoto kraje v posledních 30 letech. Nicméně ta situace koronavirová nás donutila k tomu, že letošní Region pro sebe je v tomto formátu, ve formátu televizním. Sdružení stálo na počátku a účastní se mnoha projektů s krajským, republikovým i evropským významem v dopravní infrastruktuře, životním prostředí, rozvoji lidských zdrojů i v dalších oblastech. Vzpomeňme třeba predikci trhu práce Kompas, Kompetence 4.0, Batko nebo Transtritia. Moravskoslezský kraj sebou nese velkou zátěž z minulosti a pochopitelně je potřeba, aby byl výrazně transformován jak po stránce ekonomické, tak po stránce sociální. A toto sdružení si myslím, že dělá v této oblasti poměrně velkou práci a myslím si, že je úspěšnou. Já bych sdružení popřál dalších úspěšných nejméně 30 let. Myslím si, že sdružení může být jednou ze sil, která pomůže transformaci tohoto regionu. Myslím si, že v dnešní době by stalo popřát asi toho, aby sdružení zůstalo i nadále sdružením. Vždycky je důležité, aby stejně jako to bylo na počátku, si umělo sdružení najít tu svoji správnou roli, to správné místo. Tak aby ta role byla podstatná a ta, která v tom kraji chybí. Takže já bych chtěl především popřát sdružení, aby dokázalo vždycky pro každé to své období najít tu nenahraditelnou roli, kterou nikdo jiný v tom kraji nedělá a v tom být stejně úspěšní, jako byli doposavat. Já bych jim popřál za prvé, aby měli chuť pracovat. Za druhé, aby byli obklopeni výbornými analytiky. Protože analýza problematiky toho kraje bude stále a stále hlubší a složitější. Přeji sdružení, ať se jim v jejich práci daří, ať stále nacházejí nové cíle pro svoji práci, no a ať to vše je ku prospěchu našeho regionu. Sdružení bych popsal to, aby našlo v sobě tu invenci, hledání těch prorůstových cílů pro členy, protože to sdružení není samoučelné. Ono podporuje rozvoj členů, kteří jsou v tom složení toho sdružení a je jich dneska řádově 120. Těším se na spolupráci a přeji jim mnoha léta.
je čas vánoční, tak mi ještě dovolte, abych nejen členům sdružení a jeho příznivcům, ale i posluchačům tohoto pořadu, abych popřál krásné a požehnané vánoční svátky a do nového roku, aby je prožili samozřejmě s těmi, které mají na světě nejradši. No do nového roku přeji všem mimořádně pevné zdraví, plnou náruč štěstí, elánu, na co sáhnete, ať se vám podaří a na co pomyslíte, ať se vám splní. Region pro sebe.